krásky, vítám z dnešní videa a jelikož jste si fakt všichni psali pod to minulý video, to byl Pretty Little Liars tag, tak jste si všichni psali, že to líčení podle holek chcete, tak za což jsem vám teda ráda, za což jsem vám vděčná, nebo za což jsem ráda, tak protože já jsem se fakt těšila, jako třeba udělat, tak jsem doufala, že fakt napíšete, že to chcete, ty videa. No a tohle je teda první líčení ze série a je to líčení podle Spencer Hastings. Je to hodně jednoduchý, ona právě se nějak nemaluje jako nějak výrazně. Já se právě nejvíc těším na Ariu, hrozně moc. I protože já nevím, mě se hrozně líbí, takže na něj se fakt těším asi nejvíc. Tak teď jsem vybrala teda Spencer a ona musí fakt jednoduchý líčení, většinou jenom řasenku, něco takového kolem řas a tak. Takže úplně jednoduchý look, který se hodí na přední nošení, tak kamkoliv. Tak jo, můžete koukat. Pářenku, ona má vždycky jakože docela přirozený tváře právě a nebo takový tmavší, ale přirozený pořád na ňu. Tak já zkusím použít tady tuhletu tvářenku od Miss Sporty, je docela stará. Je to tady tahleta a je v odstínu 003 Sienna, což prostě nevyrábějí. A co no, tak já takhle trošku popraším a nanesu to právě spíš tady takhle. Nějak jemně. Tak, teď obočí, ona má vždycky taky, prostě ona má přirozený líčení celkově, takže já teďka trošku pročešu to obočí a použiju tady světlejší stín od Essence a použiju na to teda i tady štětiček z toho po dlouhý době, že ona to s ním vypadá pak takový jako přirozenější, než když to dělám tím skoseným. Teď tak trošku vykreslím. Fixuju gelem. No a vrhneme si teda na oči a ty teda budou hodně přirozený, protože ona jako víceméně skoro ani stíny nemá. Takže já použiju tady ty hnědý odstíny, které jsou vlastně přirozený na to konturování. A já si vezmu vyvený štětec z papírnictví a použiju tady tuhletu takovou nude takovouhle nějakou, jo? Přes celý víčko. No a teď si vezmu teda chlupatější štěteček a vezmu si tady tuhletu hnědou. A fakt jenom malinkou, že ona je hodně pigmentovaná tady tuhletu, takže do au, do mnějšího koutku oka. Teď si jsem takovýhle hubenoučký štěteček na spodní víčko a nanesu tu stejnou hnědou teda dolů. Teď si vezmu tušku od Avon, je to Glimmer Stick Diamonds, je to v odstínu Smoky Diamond, takováhle, je to taková tmavá šedá s trošku třpitkama, taková přirozená. No a tu nanesu takhle těsně k řasám na horní víčko. Teda nanesu černou tušku na spodní waterline. Je takhle tady tu od Essence. Teď si vezmu zkosený štěteček a zase tu stejnou hnědou té paletky. A nanesu ji vlastně takhle přes tu černou tušku, nebo šedou. A vlastně tím to trošku rozmažu. Tak, teď nanesu řasenku, použiju tady tu Long Lash Mascara od Umi. Ještě na ní budu dělat recenzi, zatím ho mám krátce. Má takovýhle štěteček.
ananasu na spodní i horní řasy. No a nakonec lesknarty. Já použiju tady tenhle od NYC Liquid Lip Shine Lip Gloss od stínu Midtown Mulberry. A nebudu ho nanášet teda úplně jako v silný vrstvě, jen tak trošku, protože on je docela pigmentovaný. Jo. No a tohle je teda celý líčení, doufám, že se vám líbí, inspirovaný líčení podle Spencer Hastings. Je to jen takový fakt přirozený, protože ona nenosí jako moc tmavý líčení, vždycky většinou jenom tak řasenka a trošku takhle vystínovaný kolem těch řas. Jenom, že já jsem to chtěla právě udělat trošku, já jsem to nechtěla jako dát řasenku hotovo, tak tohle make-up podle Spencer, ne, tak já jsem chtěla právě trošku se s tím aspoň trošku vyhrát, i když to tak třeba nevypadá, když to vypadá úplně jednoduše. No, já myslím, že jsem teda líbí, že to třeba vyzkoušíte, je to normální na běžný nošení, úplně perfektní make-up, takže co být řešit? No, tak je takhle. Jo, já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!